možností použití parozábrany nebo parobrzdy nebo vzduchotěsné vrstvy u přírodních staveb. V tom konvenčním stavitelství to lidé nějak moc neřeší, ale v tom přírodním stavitelství je to citlivé téma a oprávněně, protože určitě nechceme bydlet v nějakém igelitovém sáčku nebo v nějaké polystyrenové krabičce a často je jako to téma ta parobrzná, parotěsná, vzduchotěsná vrstva. V tom přírodním stavitelství někdy si můžeme pomoct třeba omítkami u slaměných domů, hliněné omítky. Můžeme si pomoct nějakýma parobrzdníma foliema, které jsou na bázi papíru. Není to úplně čistý papír a taky to musí mít nějaké vlastnosti. Ale často se neobejdeme třeba i bez OSB desek, které se nám tam úplně nehodí, ale hodně to o nějakých kompromisech nebo vůbec o funkčnosti toho systému. A jako nějaký takový příklad prakticky, kde se to opravdu řeší jako nějak hodně těžko, nějaké alternativy jsou právě nadkrokevní izolace. A bude to vidět i na těch fotkách a záběrech, protože pokud máme nějakou střechu, která není rovná, tak my máme udělaný krov, na to položíme nějaký pohledový záklop, jak je to vidět tady, nebo i na té kolmé stěně, ale my bavíme se primárně o té střeše a o nadkrokevní izolaci. A to už je jedno, jestli je to slaměný dům, jestli je to srub, roubenka, jestli je to nějaká rámová konstrukce. A tak jde o to, že my, pokud v té střeše máme nějakou izolaci, tak tam potřebujeme něco, co nám bude kontrolovat vlhkost v té konstrukci. A teď, když si to vezmeme v tom reálném provedení, tak když udělám si krov, na to dám nějaký pohledový záklop a teďka, kdybych chtěl použít třeba nějakou tu papírovou parobrzdu, tak jak to reálně udělám, abych tu parobrzdu nepoškodil, když potřebuju provádět na té střeše další věci a je to třeba v tom úhlu 45 stupňů. To si může jako každý zkusit, to je téměř jako nereálné, aby člověk tu vrstvičku nepoškodil. Jo, protože následuje nějaká další konstrukce pro izolaci, potom je zase nějaké laťování nebo nějaký záklop a člověk se tam jako docela hodně nachodí a tam prostě to optimální řešení je použít OSB desku, kterou tak jednoduše nepoškodím. Takže já dám, jak to je tady, pohledový záklop dřevěný, na to dám OSB desku, přelepím ji, mám vyřešenou parobrznou vrstvu i vzduchotěsnou a můžu potom vlastně pokračovat s těmi dalšími pracemi, aniž bych tu vrstvu nějak poškodil, nebo se musel nějak obávat, že tam udělám nějakou škodu. A samozřejmě má to vliv na rychlost, na funkčnost, nakonec i na cenu, ale jako někdy člověk, když úplně jako to nedělá, nebo ji nechápe funkčnost toho systému, tak to tam má jako trn v oku, což jako se dá pochopit, ale jak to teda udělat, jo? Že budou nějaké možnosti, ale jako ty už jsou o tolik komplikovanější nebo jsou tak specifické, že člověk, když má potom všechno tohleto zváží, tak prostě se dopracuje k nějakému závěru a ten kompromis někde jako je prostě potřeba udělat a zvažuje jako ty negativa a pozitiva. Takže tady je možná nějaký konkrétní případ, kde jsme docela i v tom přírodním stavitelství eliminování a samozřejmě pokud to nebude celohliněný domek nebo nějaký celoslám ohliněný, tak pokud tohle to není pro mě ta cesta a chci možná jiný typ stavby, tak hold musím potom, jakoby, jak se říká, zkousnout nějaké kompromisy, které třeba jako se mi nemusí úplně líbit. A někdy i když sdílíme ty dílčí věci, tak pro někoho to je v trném oku, že tam najednou vidí OSB desku nebo tam vidí tohleto a tamhleto, ale bez toho kontextu, jako celé té stavby a celého toho systému a dalších vlastně nějakých priorit. Jo, tu stavbu musíme nějak vytrát. Spousta dalších věcí má vliv na interiérové klima, na možnosti vytápění, takže jako nejde to nějak úplně jednoduše ani zkratkovitě k tomu přistoupit a proto sdílíme vlastně tohleto video nebo tuhletu zkušenost nebo tenhle ten postup. A samozřejmě je to zase jedno řešení v té stavbě, ale jako možná v širším kontextu, proč to takhle udělat. Protože tady zrovna narážíme na to, že mohli bychom použít něco jiného, ale jak to potom v praxi udělat dobře a funkčně.